Já jsem Šuverejka, dneska tady je Šuverejko z Minecraftu. Dneska tady máme Mining Simulator v Minecraftu s Martinem. Ahoj. Dneska to bude opravdu luxusní, protože jak si můžete všimnout, za náma jsou úplně totálně luxusní vajíčka. V podstatě to je předělávka Mining Simulatoru z Robloxu do Minecraftu, což je úplně totál luxusní, protože vy tady můžete mít prostě jednoduše, o co v podstatě jde. Vy tady máte prostě krumpáče, budete tady mít normální random krumpáče, ani v podstatě nevím, kde můžeme získat v podstatě ten normální, ten první krumpáč, protože zatím teda žádný krumpáč jako v ruce nemáme. Jediný, co má Martin v ruce, je taky banán, který jsem tady koupil za 50 coinů, který se mi hned odečetli, což je super jako. jako luxus nejvíc. Velice kvalitě to funguje. Ano, přesně tak. A hlavně tady, co chci říct, že tady máte dokonce i trading, takže když tak s Martinem můžeme tradovat třeba pety, který si tady potom budeme moct kupovat, anebo něco jiného, třeba i krumpáče, ale ty si myslím, že spíš asi tradovat nebude moc, nebo peníze? Jo, peníze tady můžeš givovat dokonce, takže Martin, nebudeš mi dávat peníze, jo? Co to tam máš? Co to tady je? Shift right click to pick up pets, place your pet in here, remember you will give you buffs. Kde se to zapíná, Martine, musíme asi mu najít sem, předpokládám. Jo, asi jo. Vlez tam. Ale. Počkej, ale my nemáme krumpáč, Martine! Jsme v hajzlu! To nemůžeme minovat nic, musíme se rychle vrátit zpátky. Trošičku problémy na začátek, chápeme, že jo. Ale nicméně, počkej, ještě by mělo nějaký něco bejt, tady myslím, že na začátku tady máme něco. Jo, start the game, jde. Aha! Už mám stick! Yes! Máme stick, který můžeme mu tady na začátek minovat, takže jdeme na to lidi, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like a samozřejmě znáte to, když tady bude třeba 800 like, bude to úžasný a jo, jdeme na to. Nicméně, tady to dělají tím způsobem, že v podstatě, když to vyminujete, tak rovnou ty peníze dostanete. Nemáte to jako v Robloxu, že musíte ještě jít nahoru a pak se vrátit zpátky, což je docela fajnový si myslím. Ale ubývá nám hunger, koukám, nebo hunger jako ubývá, máš hunger jakoby, že jsi jako pomalejší, nebo jak to mám říct, Martine, co myslíš? Podle mě je neomezený. No jako by jo, ale, ale že, vypadá jako, to divně. Máš právě efekt, právě nedokoukám. Tak, zajímavý. Počkej. Zajímavý, takže já se teďko tady vykopal. Co jsi vykopal, ne? Něco? Nemám nejmenší tušení, ale já se jenom rychle kouknu, za kolik je 500 coinů je první pet egg. 500 coinovej je první, jo, tak to bychom potom teda si mohli nějaký ty pety koupit, protože co jsem tak viděl, tak ty pety vypadají docela luxusně a hlavně každý pet vám dává nějaký určitý schopnosti, že potom prostě budete třeba rychlejší, rychleji smajnovat a bude to daleko lepší, takže docela to těším, ty kráso. Takže já si určitě naberu 600, abych si koupil za prvé lepší krumpáč, což už Martin evidentně asi koukám má, protože smajnuje o 106, jak magor. A počkej, jak se mám dostat sakra nahoru, Martine? Jak se dostat nahoru? Jako já jsem kopal je nahoře, já jsem nekopal dolů. Takže počkej, takže mám jako dát lomeno kill. Jestli to půjde? Respawn, jo, musíš dát asi lomeno kill. Takže prostě, první vajíčko, je to v podstatě fakt jako v Mining Simulatoru nebo v Pet Simulatoru, co jsi dostal, Martine? Vlastně jsi ještě nebral, co? Já jsem si ještě nebral, ale slyšel jsem to křupnutí. Já mám nějaký kachňátko, nebo co to sakra je. Ne, to není nějaká, to je slepička, to není ani slepička, co to je nějaký ptáče. Co máš, Martine? Oh, ty máš zebru! Zebra! To si děláš ze mě legracičku, co mám já, jaký ptáče mám. Ty máš, musíš jakoby ho hirenout, jako víš, jak to myslím. Máš to? Mám to. Jo, už jdi za tebou. A co ti to dává za schopnosti? Mě to dává speed 2. Já jsem si ničeho nevšim. Takže to, no máš to v efektech, jakoby v inventáři. Dál ti to tam něco nebo ne? V efekt žádnej mi to nedalo, počkej. Tak to je zajímavý. No, možná... Vzadu, viď, tady, no. Ukáž. Jo, luck 1. Luck 1 a já mám speed 1. To mám já. Jo, můžeš, to máme takhle rozdělat. Jo, Vendalej, cz? A Martin Nemi, jasně, ty máš luck větší. Hustý, počkej, jak si to takhle place rozděluje. Your pets in here. To jestli chceš jakoby, co chceš, shift plus right click musíš dát na něj. To pick up pets. Oh, počkej, Martin, pace! Počkej, co jsi udělal? Já ho tam díčel, no to já ho zabil. Ty jsi ho zabil! Já ho nezabil! Koukej, co dělal? On se zabil sám. Koukej, jak ho mám v ruce. To je top, to je top. To je prostě top, lidi, neříkejte, že to není top, to je prostě top.
To se mi strašně líbí. Jako jak tady můžete takhle prostě ty pety držet. Ale, dobre, ale počkat, teď mě zajímá, jestli mám furt ten buff. No to se já ho furt mám, i když jsem tu zebru zabil. Takže v podstatě tím, jak si koupíš, tím, že si koupíš víc petů, tak v podstatě furt budeš mít víc a víc jakoby lepších věcí. Chápu to tak dobře asi. Asi ano. To je hustý jak svin, ty krása, mi se to strašně líbí. Bože můj. Ok, no nicméně, já teda pokračuju stále dolů, abych se teda vylepšil samý věci. Budem hlavně kupovat i ty pety, protože jak říká Marti, teda máte z nich prostě lepší věci, že jo? Takže to bude fakt super. A wow. Nečekal jsem, že to bude takhle dobrý, já jsem si myslel, že prostě jenom budeme minovat a takhle a ještě tady s těma petama, to je paráda. Přesně tak. Jako, ty už máš 800, ty jsi ale méně než já, menší dobu než já, možná z toho laku, že máš jakoby, já nevím, že máš víc coinů možná, že to dostáváš, nebo možná něco takový, jo? 1300, jak to, a fakt dostáváš daleko víc peněz. Ale počkej, já nemám hunger. Martine. Já jsem právě si všiml, že možná ten banán k něčemu actually je. K jídlu, viď? Možná. Ty jsi mi tam, já jsem mu daroval banán a on mi ho sebral. On mi ho nevrátil. Už má 2000 hajzlat jeden. Já chci aspoň tu tisícovku, hej? Dobrý, mám tisícovku, takže si aspoň můžu koupit něco, ty krása. Dobrý, ještě tady vezmu tohleto. Ty krása, hej, to se mi hodně líbí. Ok, já se dám rovnou kill. A jdu rovnou nahoru. Tak, co si tady můžu koupit něco lepšího? O, za 1000 novej pickaxe. Paráda. Vypadá docela dost divně, abych se přiznal. To je prostě postavička nějakého youtubera. A nic víc mu tady nemůžu dělat. Takže jo, možná toho, kterýho nám to tady furt advertazu... Advertizuje, ano, chápu přesně tě, Martina. Tak. je to možný, že jo? Je to klasika, jako, že je to možný. Jinak, to jsme vlastně neřekli, máte tady jakoby ještě další potom portály. Jo, kam se to spadnu? Co máš? Co to je? Co máš? To je pejsek! Máš psa? Ježišmarja, Martin má psa, lidi. To si ze mě děláte srandu. Já jsem podle toho psa teda celkem zvědavý, abych se přiznal. Počkej, to si vezmu. A počkej, co tady si něho mám? Tady nic nevidím. A v podstatě jako můžeš si toho peta prostě buď si ho equipneš, anebo ho prostě utratíš zase, jako Martin utratil zebru. Zrovna třeba ta zebra byla nejvíc cute a on jí prostě zabil. Já jí nechtěl zabít, já jí tam chtěl hodit. Jo, a dostal jsem lak dvojku z toho psa. Lak dvojku? Možná. Tak děláš si ze mě srandu. To je socák. To je počkej, strašný. Můžu takhle skočit dolů? Jo, můžu. Můžeš, nic ti to neubere, což je právě taky super, ty krása, že tady není fall damage. To je jak v Apexu. Hele, ale tady se aspoň actually hodí moje staré znalosti z Prisonu. Jo, to je pravda. Staré znalosti z Prisonu. Ty, já už mám 2,5, ne, ty máš 2500, já už jsem si myslel, že já mám 2500 do hajslu. To je špatný, ale měl bych se možná asi vzít možná nějakého dalšího peta, ty, oh, už mám zlato, nice. To je hodně dobrý, ale fakt bych se asi měl vzít možná lepšího peta, ty, já tím přemýšlím teďko. Ok, jdem si koupit lepšího peta. A možná si koupím banán. Za 2000 jsou uncommon peti, jo, tak schválně, hele. Přesně tak. Koupím jednoho. Co to? Papoušek customizovaný? No tak to si beru. OK. Co mi to dá? Less hungry. Paráda, takže nebude mi tolik ubírat se hunger. To je dobré, si myslím. Počkat, já se kouknu vlastně... Jo, počkat. Já bych možná mohl koupit nějaký další common pety. Jo, vlastně oni z těch common petů taky ti vlastně dávají prostě jakoby nějaký ty schopnosti, že jo? Haste, jako... let's mine faster. Do háje, ty máš haste. A co máš ty? Další? Speed, let's run. Ježiš, takže Martin tady bude lítat jako Naruto. Přesně tak, ještě s krupáčem se ženskou. Ano, Martin Naruto runner. Boha, lidi, je ti top, ale musím říct, že se mi hrozně ten mining simulator líbí, teda jako takovýhle kraviny, že tady můžete kupovat různé věci a upgradey a všechno možný. Ale teda počkej, já se musím respawnout. Jo. Mám 1400 teďko, nevím za kolik je další krumpáč. A já jdu hodit,
Počkej, já mám gory. Počkej, to je fakt gorila. Ty máš gorilu? Počkej, pojď se vidět, kouknout. Já chci vidět gorilu, počkej, ještě vezmu tady koul a jdu za tebou. Ještě, počkej, ještě další. Gold, poha, já jsem tady našel žílu. A jinak mám tady ještě tu kuřátko. Takže máš to samý, co já. Ukáž. Koukej gorilu. Šmak. To si děláš ze mě legraci, počkej, Martin s gorilou, to musím vyfotit. Dobrý bože, buď to jsou kraviny. Počkej, to já to jdu hodit. To je šílený lidi, za 5000 je další krumpáč, to je ta pet, myslím, že nevím, jak se jmenuje. Ty tam dáváš všechno, jo. I když abych se, ježiš, ten pejsek, to je jak nějaká čivava, ty kráso. Já je hustý, že já mám v podstatě za sebou dva pety. Přesně tak, ale jak jsem viděl tu gorilu, tak už to bylo trošku otravný chodit. A tak jako prostě víš co, prostě furt se tebou jenom chodí, nic víc v podstatě. Tak já si koupím taky asi uncommon pety, no common pety, protože... Martin, já mám žábu. To je Pepe! To je Pepe! Pepe ho smích! Jsem epicky pobaven. Počkej, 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 já nemůžu k tobě, když si mě se otvíráš. Máš zase žirafu! Počkej, já ti řeknu, že možná ten... počkej, asi Pepeho, Pepeho, ano. Dej mi Pepeho, já si ho musím hirenout. Zebro, běž někam. Pojď sem. Hire? Jo, za mnou chodí Pepe! A počkej, já můžu, víš co, díky Pepemu? Já mám schopnost, že můžu jumpnout home. Hele. Já právě, že ho taky teď snažím se získat. Já mám jump home právě místo toho, díky bohu za to. Což je hustý, já si jaký vezmu ještě common egg, to je hustý, ty kráso. Co to? Liška? Nebo co to je? To je liška. Wow. A tak to je hustá, to ještě taky? Hire, ano. Jenom já ji teda vyzvednu a dám ji teda taky tam. Nevím teda, abych se přiznal, kam teda šly ty další peti. Jo, no. Tady máme, tady. Já utratím, já chci jenom Pepeho. To je můj Pepe. Ježiši Kriste. Má, našel jsem Pepeho v Minecraftu. Okej, okay, a počkej, jaký mám schopnosti? Mám teda TP Home. Schopnost TP Home, dobře. Luck 1, Speed 1, Less Hungry 1. To je hustý. To se mi fakt líbí, jako na féra. Tohle je fakt hodně dobré pro pracování. Martine, nechceš další žábu? Jak najednou se killnu? Helena, ty jezdíceš, tady máš tohodle, ale vem si TP Home a tady máš assignment token, vem si žábu a já to nechci. A já to teda sice jako Pepe není přímo, ale jako vypadá to jako Pepe. Víš co? Jo, jasný, no. Prostě, hej. Není to Pepe, ale vypadá to dobře stále. Není to Pepe, ale v podstatě je to Pepe, jakoby, no. Pepe za mnou furt chodí, to je top. Boha. Nic lepšího jsem v životě si nemohl přát. Co máš? Cože? Mopsík! Ježiš, mops. Bože můj. Martin tam jede otevíračky ve velkém. Tučťák! Počkej, ty jedeš co? Common nebo uncommon? Uncommon. Už ješ uncommon, jo. Teď jsem získal... luck... haste 2. A luck 2. Jasně. Jo, ještě nějak napadlo, že jsme v podstatě neřekli na začátku, nebo já jsem Martin to tam předtím nějak si čet a já jsem to tam, no, potom to jakoby i řekl, že v podstatě cílem této hry není sice jakoby prostě mít tady co nejvíc peněz, jako je prostě v Mining Simulatoru, ale cílem je vykopat, nebo dokopat se úplně až na spodek, kde na nás čeká nějaká jakoby malinkatá zóna, která v podstatě se dá vykopat jenom banánovým krumpáčem a ten právě taky musíme mít právě, takže to je potom jakoby finále, takže jsem celkem jako zvědavý, jak to potom jako tady jako bude vypadat, no. Taky no. Jako, co tam teda jako bude lepšího, nebo jakoby celkově my potom jako půjdeme samozřejmě i do jiný zóny, jo, takže to bude taky topka. No za chvilku teoreticky jsme v té další zóně. No my se tam musíme, ne že prokopat, my si to musíme koupit, Martine, ten port. Je to za 15 tisíc. No právě, právě. Až budeš mít 15 států, tak můžeš jít do další zóny v podstatě, no. A já si myslím, že bychom v podstatě to klidně mohli natočit jako ještě někdy jindy, že jo. Bychom třeba jako do té další zóny šli až někdy jindy, že jo.
Co myslíš? Jasný, jako? No. Jako to by šlo. To by bylo jako dobrý, si myslím. Přece jenom ta Mirina fakt vypadá dobře, jako to je top, jako. Nikdy bych jako nečekal. Nikdy bych nečekal tohoto v Minecraftu taky. Tak, ty kráso, peníze se jenom šinou. Oh, počkej, ty už to tady vykopal celý! Takže my jsme v podstatě jakoby na konci. Tady tý zóny ano. My jsme na konci, chápu to dobře, ty kráso. Takže stejně my si musíme teďko nakopat nějakých těch 15 000 oba dva, Martin. Co se stalo? Ty jsi to koupil? Možná. Ale jdi tam nechoď, to musí být překvápko do dalšího dílu. Jo, takhle, tak to promiň. Už tam šel, ne, cože? Boha. Tak já si jdu koupit radši ty, Ankaman, Eggy. No, nakupuj, jen Martine, kupuj Eggy, ať máš hezky taky Pepeho, nebo co tam budeš mít. To je celkem zajímavé, co by tam mohlo být ještě něco rarovýho nějakýho. Co jsi dostal? Dostal jsem papouška. Papouška? Bože. Topka, fakt topka. No, já mám během chviličky teda taky 15 000, myslím, já už mám 11. A snad za chviličku to budu mít, hej. Nebo Martin mi jako může donatnout nějaký peníze taky, že jo? Nemusí to utrácet, že jo? A pak ale jak se to donatuje? No, tam nějaký ten trade tam je, jsem tam viděl, ale nevím vůbec ještě, jak to teda jako funguje, ještě jsem se na to nějak extra nekoukal. Ale i tak, jakože tady můžeš takhle si měnit ty prachy, to tak jako nechápu, jakože to taky tady jakhle funguje, vtf. I to je super, jako prostě mi to přijde, jako kdyby to byla nějaká minihra na nějakým serveru a ono to prostě není, ono to je prostě klasická namodovaná minihra prostě. Hele, kdyby to jako bylo na serveru, tak jako já, mě by se to hodně líbilo. No mě teda taky, jako. To by bylo hodně dobrý a myslím si, že hodně lidí by to hrálo. Protože prostě tyhle ty minihry jsou nejvíc populární, že jo, na Robloxu a takhle. Proto přesně to taky takhle předělali prostě do Minecraftu. Ale koukám, že už mám taky 15 táců, takže paráda. To se mi celkem líbí, počkej, aha, já si dám tp home. Bum. Jsem tady, kde je můj Pepe. Pepe! Aha, tady je Pepe! Ježíš, má jak má to triko. No a hej, počkej, a mně se to taky vodemklo, počkej, takže Martin, ty jsi to koupil pro nás oba. Co? Pok! Díky moc, Martine, že nemusím utrácet svých 15 000. Ale já si myslím, že teď můžeme krásně ukončit, lidi, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like. Pokud chcete další díl, já si myslím, že na 100% chcete, protože vypadá to fakt super, já s Martinem prostě si to užíváme, takže je to fakt paráda. Co to máš za krumpáč už? Ten stone novej za 15. No, to bych si taky možná mohl koupit, že jo, hej? Dej mi ho, hello, vendali co stone pickaxe, ještě to vypadá divně. Takový klasický, normální, jak kdyby si ho vycraftil. No nevadí, ale tak, lidi, doufám, že se vám video líbilo, jak jsem říkal, pokud chcete další díl, tak to znáte, další lajky tam naházejte a jdeme se do toho teda někdy příště vrhnout zase tady do toho dalšího světa, takže se vám to hodně zvědavej. Uvidíme se někdy příště a zatím, čus. Ale...